Takže čus sákrdi, zdraví vás Redro.cz a jdeme teď na první díl z Clash of Clans a budu natáčet Clash of Clans. Vidíte, že se mi to tak trošičku seká a napište mi prosím do komentářů, jestli, nebo dajte mi lajky, když budete chtít, aby pokračovala tady ta série, a jestli je, tak buď to napište do komentářů, anebo prostě mi dejte, nebo prostě, když se vám tohle bude líbit, tak mi dejte like, když ne, tak mi napište do komentů a dejte Kate Bullovi like a nebo dejte hlavně Mitasovi like, protože Mitas to je prostě můj kámoš, s kterým rád natáčím a jestli chcete, abych teda byl ve vašem klanu, tak mi řekněte, nebo napište to do komentů. Když tak se jmenuju, můžete vidět nahoře Bonnie Pillow, tak se jmenovala dřív moje přezdívka, když jsem natáčel, teď už ne, je to sice vidění, ale my jsme si mysleli s Twikem, že to nejde, protože jsme to hledali a pořád nešlo. Tak nic, tak jsme nás já to vyprdli, já to vymazal a jak můžete vidět, tak jsme byli viditelní, ale aha. Nevím si co, čeho, OK, motherfucker. Zase to můžu vybrat. A pokud teda chcete, abych tady to natáčel, dávejte mi lajky a když tak mi napište, jestli je moje dobrá rozstava, jestli ne, tak mi dejte, tak mi prosím řekněte, když tak a máte se na to těšit, když mi dáte to lajkís, motherfuckers, lajkís a no, to asi vše a teda napište mi teda, jestli chcete, dejte mi prosím hodně lajkís a i za chvíli natočím nový videos. Já jsem Japonec, takže dejte mi lajkís a prosím, dejte mi Tasovi, dám ho do popisku videa. Ne, dám ho do popisku videa a Mitasi a tohle vše. Takže čus, pozdravím Redro.cz.